Tady je perla, ale to bude pravá. Já jsem tak šťastná, že můj nákup nepřijde v nivě. A co tam spadlo? Hele, asi někdo překračujete, protože já mám dohodnutý, že mi nehlídají Mařenku a... No, běž, prosím, děkuji, že jdu pročkuji. Ale tak to nechci, já to pročkuji. No, můžeme jít. No, tak to nechci, Já už mám strašlivou fotku, mám Milanky Štufek, když jsem mluvila do Rosice tu. Nějaký přívěšek, který se to vylovila. To je příšerný. To je něco modrýho, ale to kuška. Ne, pravda. Bohužel máš nějakou kapsu, která se to může.